Takže zdravím všechny, vítejte u dnešního nového videa na kanále Tak si to ponožky. Dnešní ochutnávka bude smažená pizza z Itálie s bramborama a tahle ta záhadná věc. Ale tohle se vám nemůžu prozradit recept, protože šéf kuchař říkal, že to musíte poslat o první dárky na TikTok, aby vám odhalil tajemství. Takže budete tady mít určitě někdy napsáno, jak se jmenuje na TikToku, abyste mu dali follow a napište mu do DM, jsem vám to pošel určitě, když mu pošlete peníze. Takže, hej, já to ochutnám, jo? Yes. Jako pizzu, ne? No však jo. Počkej. Když to máš dostat taky, ne? Lidi, tak ta pizza je ale fakt dobrá. Že to veze do TikToku? To je výborné. Lidi, já vám dávám 10 z 10 na tu pizzu a určitě to doma vyzkoušejte. Já vám dám teďka recept, jo? Musíte si koupit v Itálii pravou italskou pizzu, pak si ji zabalit do kufru a odvést si ji domů. A nechat v mrazáku 2 roky? Jo, my jsme ji nechali v mrazáku 2 roky, lidi. A teďka jsme ji vytáhli, rozmrazili, obalili v trojobale a usmažili. A to je prostě výborné. A můžete to podávat s tatárkou třeba a s bramborama. Yes. No tak jo, tak já ještě chutnám toto. Tam asi nemáš to. No tam nemá cheese pool, no tam nemá cheese pool. Já nemám sýrelu. No lidi, tak... Nesmíš kozačky za maso. To je tajný recept. Ty vole lidi. Jako já vám doporučuji, nabíjejte na ten jeho TikTok a okamžitě mu posílejte dárky, protože prostě ten recept potřebujete. Ten recept potřebujete lidi. Čau. No tak cus.